zrovna tady řešíme nějakou dobrotu. To nám zabaví. Ale jako teď nebo teď na místě, když ho budeme zaplatit, buď to zaplatit. Takže mi vezmete kytaru? Ano, on má jenom starý papír, který je třeba za bránu. Takže když ho zaplatíte na místě do toho pokutu, musíte prostě nekrát. Co mají tu pokutu přesně? Žebrání. Ale žebrání, ne žebrání. Bohužel to na kamerách. Ale to není žebrání? Oni hrajou, oni nežebrání. Já jsem si říkal, že to je za žebrotu, to by mě jako nenapadlo, víš, jakože... Já jsem myslela, že ten zákon jako je o tom, že prostě nesmíš hrát, jakože to není, jakože to nežebrám, jakože to je různý divný, ne? No, je to klasifikovaný jako žebrota, nesmyslný. Čemku máš pěkný. Já to platíme na místě, odejdeme bez problému, takže dostaneme to nejmenší, musíme dostat až litr. Že prej neděláme problémy, protože jinak by nám vzali věci, nebo by nám vzali nástroje.